přátelé. Dear colleagues. Já bych vám chtěl poděkovat za vaši návštěvu a za krásné strávené dva dny s vámi. I want to thank you all for very nice two days with you. Bylo mi s vámi velmi dobře. I have felt with you very good. Je neuvěřitelné, jak ty dva dny rychle utekly. It's incredible that the two days are very quickly back away. Yeah. Dokázala bych si představit, by s vámi i týden, 14 dnů nebo měsíc? I can imagine that I be with you all week, months. A chtěl bych vám popřát všem hlavně pevné zdraví. And I want to wish you all first the good health. Chtěl bych vám popřát, aby se vám dařilo jak v osobním, tak v pracovním životě. To you have good in your personally life and in work life. Těším se na setkání na Islandu. I'm looking for the meeting in Iceland. Správně. Chtěl bych připítkem na zdraví a na to, že jsme tady spolu a věřím, že těch setkání ještě bude, protože jsme všichni mladí a věřím, že do budoucna ještě ta spolupráce bude aspoň taková, jaká byla. Takže cheers. I want to drink with you to next meeting, next work perhaps, and to nice time with you. Cheers.